N. Otče? Strýčku? Chtěli jste mě vidět. Došlo k zvláštní situaci. Pokud by se schopila příležitosti, mohla bys sobě i nám všem zajistit výjimečné bohatství a postavení. V králově manželství panuje napětí. Za jistých okolností hledá někdy muž útěchu jinde. V této chvíli vzhledem k přátelství tvého strýce s jeho výsostí jsme jediní, kdo to ví, ale brzy také ostatní šlechtické rody odhalí pravdu a začnou mu strkat pod nos svoje dcery. Než se dívat, jak z toho ty jiní, raději bych... Co? Strčíte mu do postele mě? Ne, tak to není. Přesně tak. Výhody, které by z toho pro nás plynuly, chci říct pro tebe, i kdybys uspěla... Být milenkou krále Anglie není v žádném případě nic ponižujícího. A až se mnou skončí, budu mít dokonale zničenou pověst. Právě naopak. Až by pak nastal čas najít tě manžela, byl by to přinejmenším markýz nebo vévoda. Troufáš si na tu výzvu?